Dobrý den. Závody v koloběžkách konají se tady někde? Dobrý den. Ano, ano. Jak to vidíš dneska? Jo, dobře. Jak to vidíš ty dneska? Dobře. Tak jo. Pojď, Áňo, drží. Jedem, dobře. Ty vole, to musí pálit. Nepálí, jo? Jak se to změnilo ty koloběžky od těch 70. let, kdy jsi jezdil? No, duch se nezměnil tak moc, závodí se pořád, technika se změnila hrozně a myslím si, že je to pořád spolek lidí, kteří jsou jako rodina. To je, myslím, na tomto podstatě. Je to strašný, když to vidím. Tak já se jezdím furt na sajích, ale ta technika je prostě nahoru a je to jenom dobře. To je náš sport. Od nového roku jsem najel 30 kiláků a 300 piv. Jo, tam pěkně. Já jsem říkal, jdu po něm a nebyl jsem tam. Přímo na Tečnu, tam nebylo kudy. No. Já tam najednou nebyl. Nebylo kudy, ti říkám. Ne, jako to všechna čest. Jo to, vnějšku, ramenem, přesně na Tečnu, navezenej. No a pak už veškerá snaha marná. Já neviděl kudy. Jsme prakticky všichni zaměstnanci ředitelství silnic dálnic, proto silničářská oranžová. A odvození názvu je to podobné jako Unimog, to je univerzální údržbový vozidlo, takže my jsme univerzální koloběžkový sypač, je zřejmý i z loga. Prostě všechny hrneme a když nám bude někdo říkat, že jsme nasypaní, tak ano, máme to v názvu. Strava.